Slováček, ale výborně ve středním pásmu zahrál také Sikora, který zastavil první útok Kladna, ale ten druhý pokračuje, je to gol! Tenhle lotyšský útočník tedy otevírá skóre zápasu a to vlastně relativně brzy. To v podstatě poprvé jsem si ukázal. Kladno vyhrálo i další buly, Klepiš připraven pálit z první, jeho jedovka je hodně slušná, ale Klepiš vrací na modrou čáru. Odkud pálo Ticháček, ještě jedna rána, gol, Kladno vede 2-1 s svým druhým golem v zápase. Tady to udělal výborně Jakub Klepiš.